Jirovnice, obec v rekreační oblasti Moravského krasu, známá svým rybníkem Olšovcem. V současné době v ní žije 2500 obyvatel. Dominantou obce je kostel svatého Petra a Pavla. Návštěvníky kostela upoutá především moderní oltář, vytvořený v 60. letech pražskými umělci. Za vrcholné dílo je považován oltářní obraz malíře Mikuláše Metka. Jirovnice jsou zároveň obcí, která má bohatou tradici ochotnického divadla a tímto videofilmem se k divadlu hlásí. Je to první pokus snažící se divadelní střípky zařadit do mozaiky života souboru Vlastimil a zanechat pro následníky filmové svědectví. Před námi je dům s číslem popisným 40, ve kterém býval v minulém století hostinec u Lipky. Památnou neděli 15. listopadu 1863 byl v tomto hostinci rovnickými občany založen čtenářsko-zpěvácký spolek s názvem Vlastimil. O činnosti Vlastimila nás dnes informují zápisy předsedy spolku Antonína Ševčíka, který patřil spolu se svým bratrem Františkem Bedřichem předním jirovnickým vlastencům. František Bedřich Ševčík se stal profesorem na vídeňské technice a byl nejen vlastencem, ale i mecenášem Vlastimila a Jirovnic. Rodinná hrobka Ševčíkových je i jeho posledním místem odpočinku. Unikátní fotografie zachycuje spolkovou místnost Vlastimila. Je to sál na panském domě. Panský dům stával v místě dnešní pošty. Na fotografii je vidět zajímavý obraz, který se zachoval a zájemci si jej mohou prohlédnout na obecním úřadě v Jirovnicích. Podrobnou historii souboru Vlastimil si můžete přečíst ve dvou publikacích, vydaných ke 120. a ke 130. výročí Vlastimila. Dostáváme se k novodobé historii souboru Vlastimil. Převážná část je již zachycena v kronice souboru. Položme si otázku, jak to vlastně začalo? V roce 1974 se sešli ochotníci účinkující ve hře Františka Hrubína, Sněhurka, Zvířátka a 7 mužíčků a rozhodli se obnovit činnost souboru Vlastimil. V pohádce hráli především děti a jejich rodiče. Z dochovaného plakátu čteme jména herců. Dáša Kuběnová, Vlasta Daňková, Vladimír Klein, Jan Musil, Jaromír Kovařík, Jaroslav Němec a mnoho dalších jmen dětí. Poznáte se představitelé zvířátek a mužíčků na fotografii se Sněhurkou? Vzpomínáte si mužíčkové na písničku, kterou jste ve hře za doprovodu Jiřího Pokorného zpívali? Poznali jste se na fotografii ve světničce se 7 postýlkami? Místem historického setkání v roce 1974 byla restaurace Olšovec, která měla trochu jiný vzhled, než má v současnosti. Kromě jeviště v tělocvičně místní školy hrával soubor Vlastimil svá představení v sále v Chaloupkách.
Záběry z vnitřku sálu připomenou mnohým ochotníkům příjemné teplo z rozžavených kamen či velké jeviště s ručně stahovanou oponou a hlavně pak srdečné obecenstvo, které do posledního místečka naplnilo chaloupecký sál. O tom všem si na fotografii vypráví poslední poválečný předseda spolku Vlastimil, pan Josef Nezval s Marií Šebelovou. Po pohádce Šípková růženka, natvičené mladým režisérem Jaroslavem Zelinkou, přišla náročná sci-fi hra jugoslávského autora Dragutina Dobryčanina s hlavním představitelem Zdenkem Šebelou v roli Marťana. Člověk z Marsu se hrál jako divadlo v přírodě na Sokolském hřišti. Z představitelů Člověka z Marsu se proslavili kromě Zdeňka Šebely také Josef Stehlík, Aleš Kleinbauer, Josef Šíbl, Jan Štráj, František Galita a z hereček pak Vlaďka Mrázková, Vlasta Daňková a Olga Kakáčová. Dramaturgii souboru tvořily i hry estrádního typu. Mezi ně patřil Vydařený život, estráda s řadou vtipných scének. V jedné z nich Jan Štrajt v roli Plavčíka svádí půvabnou Evu, tenkrát Nezvalovou. Konferenciér Josef Stehlík v rámci pořadu k Mezinárodnímu dní žen přeje své partnerce Marii Juranové. S touto hrou byl Vlastimil pozván do Třebíče, kde se v rámci oslav roku Českého divadla konal krajský festival divadelních souborů hrajících pro děti. Festival probíhal za účasti 6 souborů z Jihomoravského kraje jako soutěžní přehlídka. Bylo to poprvé, kdy soubor předstoupil před porotu. Navíc představení bylo hodnoceno v rovnosti. Protože dodnes vzpomínají někteří herci na diskutabilní výroky porotců, musíme pro objektivitu citovat hodnocení z rovnosti. Cituji. Moderně koncipovaná pohádka, chválihodný záměr o nový jevištní výklad formou kabaretu. Bezradnost některých postav, nevždy dobrá srozumitelnost textu a nevyjasněná aranžmá byly hlavními příčinami jen polovičního úspěchu Jirovnických. Tolik citace. Reakce u dětského publika v Třebíči a všude, kde se bubáci hráli, byla opačná. Spontánní nadšení, zapojení dětí do hry a velký potlesk. Prostě u poroty úspěch je na polovic, ale u dětského diváka na 100%. Písničky z bubáku, které složil Jiří Pokorný, se zpívají dodnes. Zvláštností repertoáru se stala v dalším roce hra ze současnosti Jiřího Pocha Kočka ve vile a ne dobré příklady kazí špatné mravy. Výjimečná byla doba nácviku, hra se nacvičovala skoro celý rok. Představitelé vrtařů Jiří Kuchař, Josef Stehlík a Jan Štrajt prý umí text rolí do dneška. Výkon Ivy Pliskové v roli Kočky byl oceněný na festivalu v Letovicích. Nádherné představení v přírodě i výkony herců malých rolích v této hře vytvořili z Kočky ve vile gala představení, na které se stále vzpomíná. Zavzpomínal si i Josef Stehlík, kterému jsem položila několik otázek. Co vám dala role vrtaře v Kočce ve vile, pane Stehlíku?
Je už to hrozně dávno. Ale můžu říct, že ta role mě poznamenala na celý život. Napijte se, pane Stehlíku. Napijte a povídejte dál. No, takže v té role jste vlastně hrál jednu z roli takového svůdníka. Ale, to myslíte vážně? Nebo v žertu? Svůdníka? A co k tomu říkal pane režisér? Jaké vám dal pokyny? No tak vím, že režisér přísně zakázal konzumaci alkoholu. Že teda slíbil, že pokud to dobře zahrajeme, takže potom se můžeme napít, ale při generálce teda opravdu tam jako žádný alkohol nebyl, to se pil čaj, ale při premiéře to bylo opravdu myslivec, pivo bylo pivo, a to bylo pivo. A co pan kuchař? No tak pan kuchař byl trémista a ten to prostě pomáhal, jako chtějte, zvládnutí té role. V roce 1984 se Vlastimil vrátil k estrádním programům. Prvním představením bylo Vysíláme z Jedovnic. Chtěla bych připomenout práci těch členů Vlastimila, kteří nejsou vždy vidět. Ať je to nápověda, kde se vystřídali paní Helena Šíblová, Eliška Šimková, Marie Kocmanová, Věra Kříčková, až po současné text sledující Ivanu Povýšilovou a Marii Galitovou. Divadlo bez osvětlovačů Dušana Kupky a Jaroslava Charváta by nebylo divadlem. Vůči postavou je hudební režisér Judr Pokorný. Divadle pomáhá, kdo umí. Důkazem toho je František Galita. Všem je pak odměnou za práci potlesk obecenstva. Druhou estrádou byl pořad vyhrazeno pro manželskou poradnu. V tomto pořadu spoluúčinkovala hudební skupina Naos, s níž si mnozí s námi i zahráli. Byl to pořad plný scének, zpěvu a hudby, věnovaný ženám z Jedovnic. Tradiční repertoár Vlastimila Pohádky pro děti sehrály v dalších letech děti z Vlastimilka. Šíleně prolhaná princezna i Korá bracek měli řady repríz a potěšili mnoho dětských diváků. Korá bracek byl úspěšným debutem pana učitele Miloše Šebely, který si jako jediný dospělý ve hře zahrál kapitána. Korá bracek měl velmi kladné hodnocení na okresní přehlídce dětského divadla.
Další pohádkou se stala hra Sestry a růže na motivy známé hry Kráska a zvíře. V ní se spojili malí i velcí herci. Náročné roli Krásky se úspěšně představila Kateřina Prudíková. Katka hrála tak přesvědčivě, že v průběhu repríz se stačila i provdat. Není bez zajímavostí, že na její svatbě u Votrubů byla polovina členů Vlastimila s kulturním vystoupením. Že roce nacvičuje Marie Janíčková s Vlastimilkem pohádku Moudrá Ševcová. Představuje se jako slibná režisérka. Její mladí herci nezůstávají o nic pozadu za svými zkušenými hereckými vzory. Škoda jen, že se nepodařilo zachytit pohádku na video, které se v té době začalo uplatňovat. Paradízu pryč, jen to fikne. Víš, já neměla víc.
Jdi, dej mi osedlat koně. Pojedu za ním a přidám mu aspoň ještě 10 zlatých. Jak ty hádný na jeho prvního starého. Však máš ty pohobu povolá na věčnost. Taky tě tam nenechám bez peněz. Ale jdi už, nebo ho už nedovolí. Ach, milý bože, ta moje žena. To je ale blázen. Naletí každému drzému a lstivému studentovi. Dobrý srdce, jak já tě miluju. Ale drahá ženo, o našich darech nikomu nic neříkej. To jsou takzvané duchovní záležitosti a ty musíš zůstat v naprosté tajnosti. A proč? Už je pozdě. Už to ví celá vesnice. Tyjo, Víra, kdo to tak rychle roznesl? To přece já. A měl jsi vidět, když jsem jim to řekl, jak se všetci smáli a jak se radovali. A já jsem se taky smála a všetci jsme se radovali a smáli. No to se nedivím. Ach, milý bože, jakou to mám dobrou ženu. A já... Co to žvaníš? Čím já ti pomáhám k utrácení, co? Snad nechceš říct si lehkomyslný nešťastníku, že jsi poctivý. A jdeme, kam jdeme, vždycky máš u sebe tu svoji čutonu, ze které si proleváš svoji nevymáchané hrdlo kořálkou. A třeba si líná něco vzít do své hubě, to teda posloužit umíš. A vůbec, a ty jdeš tak, že jsi málem širší než delší. Já se podívat na tvoji zadnici, no, pojde. Ale co mi budeš vyčítat, mu hodně ti slyšíte, ho lidičky. Kdyby jsi mě konec tolik, co jsem se o tebe namluvila, byla bych dneska už dvakrát tak široká, no to mi můžeš věřit. Je to osuda, že mi budeš vyčítat kouce z toho čupance. Ty mi budeš vyčítat trochu té zábavy? No to jo, no zábavy, slyšíte ho, slyšíte ho. Když se stavíme někdy v hospodě, no. Tak tam piješ jako o bohu. Jo. Já si vypiju žbáneček. No. Ty vypiješ bániva? A vždycky k tomu zakusit něco dobrého a takhle velikého. A zvíče buď, že dostat nemůžu. To pak máme mít potom nějaký peníze. To není tím, že já si občas zahraju. Ale tím, že ty si mastíš svůj žaludek. Ale ty tě nevšima? To přece nemyslíš vážně. A ty jsi věděl, myslím. Tak bych ti něčím přitáhl a nevím, že já vypáli do mě. Takový tedy jsi. Tak jen to zkus, no, zkus to, uvidíme kdo z koho. Myslíš, že se tě bojím, tak to teda ne. Tak se tedy neboj, a uhoď, no, uhoď. Takže se ti uhoď, no, tu má. On mě uhodil. Ty neurválče. Ty, hrobiane. Ty, to nebudeš vládit, já tu dáma. Věděl, Honzičku, já dávám taky té kramářce za trest. Když propendil takové peníze v kartách, já bych to udělala zrovna tak. Ani bych na muži nesál. No to já, kdybych byl tím chudákem kramářem. No nepomohla by ti od duše ani svěcená voda. Ty bys ti nebál vsolit. Prosím tě, komu? No tobě. No tak to bys tomu dál. Nestačil bys ani kouk. Jak rychle ty chtěl šoupla podlaží. A docela klidně bych si tam na tobě snědla smažená vejce. Ty si nějak troufáš, ty umaštěná kuchto. Koukej, jak se stát s tím vyhrožováním. Můžeš na tom zvědět, že bych neutekl ani před třemi takovými, jako jsi ty. Jen se moc nenakukuj. Chytě bych tě za ty tvoje umolou stane, co by? Pořádně bych tě vytrákal, rázem by bylo po tvé nádheře. Akorát dokázal, ty pavučinko. To je zvon. Ještě, že blízko je kýžený hrůb, kde ženu přivíhnu, vypravený mrtvů. Stůj! Zastav se! Zlo si nehrá! Která je už tomu Prahu? Konocí! Fůj! Stani! Stani!
co se to děje? To by takhle rik, zvon. Já nehrozlyším Pepe. Co máte dělat? Nejlepší bude, když uteču. Než mě místní studí vsadí do vězení. Pavlínka. Komarovka, první člověk.
jsem radě nedostanu. Co pak to věci tady nelíbí? Mně se tady taky nelíbí. Ale jednou jsem tady králem a to je už osud. Žižku, táto, pojď se mnou pracovat. Jako má kamarádka Pavlínka. Proču? Já ti dám. Ale to přece nejde. Ty královská dcera. No, královská dcera tady je. No ale...
že prý v době starého Říma stálo u jednotí veliké město. Naše fantazie poletí po staletí zpět až do roku 53 před narozením Krista. Kluci našli v lese jelena. Chytil ho tam někdo do oka. Měl by se tam podívat.
Jednáma někdo večer. Bo to já vím, protože ti chápi spíčka, ty by nám ho určitě zebrali. To by je prázdná spíčina, potřebuje se prověta. Já už mám ještě. Pak je chudí, tam chudí. Chudí, vidí, je skoro poledne, dědo. No, to máš se, ne, tak už jeho, to nebudu tady o tom mluvit, ale poslouchej. Trhá, šel pro Jelena. Do lesa. Pro Jelena šel trhá do lesa. Protože ho tam našli kluci, chyceného kluku, že jo? A já potřebuji jít do lesa na dřeva, aby bylo čím topit, až ho budeme vařit. No Jelen za chvilku zatím nepřinese, nebojte. To se budeme. Tak jim si hrajte na zajíčka, hlídejte tady ty dva, holky. To bude zajíček. A já jdu do lesa. Ježku! Já budu zajíček. Antonín Ševčík, předseda dělovnice 73, povoláním hydlář. Pan Jan Dourek, z čísla 28, kovář. Mlýnář. Thank you.
Kleopáši! Kleopáši! Sakra, volte, kde ten chlapec zase běhl? Hroma by do něho patil. Neříkal jsem to, a to s ním mám pořád. To můžu říkat horem, sponem, neposledním. No vidíte, a já jsem se vám ani nepředstavil. Mé jméno je Čarifu, učitel pekelný kouzel a rejdu. A já mu pořád říkám, Kleopášo, správný čel musí chodit všude včas a musí kolem sebe plývat. Ale já to tak nenechám. Já zvolám rodičovské dvě přátelství a všechno jeho tatínkovi, a to je samotný Lucifer, všechno mu poví. Čarifuku! Čarifuku, to nedělej. Já bych dostal doma hrozně vynadáno a nesměl bych se vozit na rozpálené prkně. No ten, hladče, co s tebe bude? No řekni co? Já v tvých letech chodu do pekelné očistce jednu hříšnou vrši za druhou. A ty pak vozit se na rozpálené prkně nebo spravovat tu tvoju motorku, to by ti šlo. Což pak to dělá pořádný čer? Ale Čarifuku. Več? Ukaž, jak míš plývat. Ne. Toto je? Toho ty říkáš plývání? Že se nestýdíš? Malý chlapec by si nic mal. Pojďme si, jak se plývá. Sakra, vidíš? A teď mi udělej koně. Koně to jsme ještě neprobírali. Já ti dám, že neprobírali. A co jsme tedy naposledy probírali? Naposledy jsme probírali strašení pocestí. No, strašení pocestí? Mm. Thank you.
uvádíme Lucifera. Vítání samé čaráb! My umíme dobře krát a hloupě krátce se vás má. A proto my to dáme do hromady, popíme se samý hrády, tak bude náš celý svět, kde Krista počítá svět. Pekle je teplo, tak to má být. Opustím peklo, si s tebou žít. Krvu už pravká, kdo by se bál. Vždyť si má láska, láska dělá, který se změní. Tohle je teplo, tak to má. Thank you.
Die ganze Nacht,
Ich träum so viel von dir. Und komm doch mal zu mir. Nachmittags um halb vier. Janine, wenn du Geburtstag hast und mich dein Arm umfasst, die ganze Nacht. Janine, dann denk ich noch vieles, wenn du doch jeden Tag Geburtstag. Lízo, nástup 8. května, záznam o zdravotním stavu pod evidenčním číslem 15, skupina Leden. Ten je pěkný. No, ten je krásný. Já si ho zkusím. No, podívej, podívej. Ten župan. A proč? Vždyť tady není žádnej mužskej, no ne? Celý život jsem se musela kvůli někomu polírovat, aby nade mnou nevohrnovali nos. A ten, když už si můžu dát konečně paha. V životě jsem neviděla takovou šlancu. Tak jestli tě rajcuju, tak se nekoukej. Zavři to svou špinavou hubu. Co do mě pořád reješ? No to má vydržet. No. Ne, nechci ho, Elza. No ale dary se přece nedávají jen tak pro nikdo. Tušití. A že nevadí, že je takový dívčivý? Na co? Lízel je přece o moc starší než já. Opravdu, nevypadá na to. Panička, šetřila jste? Náhodou je hrozně chytrá, vzdělaná. Koukám, že tebe ty člověk lehce získá, co? No, minule mi vypůjčila z knihovny dvě knihy a sama od sebe. A byly pěkný, zajímavé. Prosím tě, co tebe tak může zajímat? Tebe! No, komu na mě záleží? Na každé z nás záleží. A musíme být náročné sami k sobě. Ano, ano, musíme být daleko především. A musíme dokázat... No. Zdá se, že jsi docela chytrá a rozumná holka. Ale kde pak? Vy mě neznáte. Moje máma říká, že jsem nejneschopnější z celé rodiny. Kterou je v pátek. Dopoledne v parádních uniformách. Koho? Ty víš. Jo, přízemí je řada dveří, všimla si. To jsou ty pokojení. Večeřet budete ve velké jídelně. Ty, nové a oni. Jen žádná jména, žádné hodnosti. Jediným oslovením je pane. Potrpíme si na úroveň, na noblesu, ve všem. Budeš mít úspěch. Jen dej pozor, aby se kvůli tobě nepohádali. Tady se to kvalifikuje jako porušení disciplíny. Je to zbytečné. Dostane se na každého. Jsi ráda, že jsi tu, víš? Jo, jsem! Stalo se něco, děvenko? Řekni si, ať odejde. Nemůžeš přestat s těma blbostma, Lízo. Jak to se mnou mluvíš, Elzo? No tak promiň. To promiň ještě jednou, Elzo. Promiň, ale Hildě křivdíš. Křivdím. Jen se na ní podívej. Stělesněný strach. Jsi slepá. Ta jsem nikdy neměla vkročit. Ať odejde, dokud je čas. Puste rádio! Honem, tyhle! No, zahadí. Máme tady ladit? No! Rám jeden! No tak, bude pozdě! Tam je. Po frontě, naši postupují! Ty to
posvačiněji lehat na postel. Staň, ty svině, musíš si zacvičit. Ona ráno cvičila s námi. Jste nestarej. Tak co si chcete vytrucovat? Nedrážděte mě. Lízl ti neodpoví. Před chvílí to prohlásila. Stávkujeme? Tak stoupneš z té postele nebo ne? Budeš cvičit nebo ne? Dobrá, řekla jsi o to sama. Ale Inge, víš, že já jsem tě vždycky poslouchala. Ty se neboj, ty a Hilda se z toho zatím venku. Za takovýchto okolností udělám patřičná opatření. Nedělej to. Ne? Tak tedy dolů z postele. Připravit se na rozcvičku. Dřep a vstyk. Dřep! Vstyk! Dřep! Vstyk! Fuj, tajbl. Dřep! Vstyk! Hildo! Pojď. Budeš odpočítávat. Ne, já nemůžu. Je to odpor. Vstyk! Ty se mnou nechceš vycházet na dobře? Já nechci nic. Nebudu tady dlouho. Slavám jablka, já jsem to viděla. Teď vypadni. Ale tak... Dík. Počkej. Posem. No pojď blíž, neboj se. Umíš počítat? Já. Raz a dva. Umíš? Raz. Dva. Umím. Výborně. Tady se postav. Budeš počítat a jak budeš počítat, tak bude Lize cvičit. Ale pak paní Lize tam mě neposlechne. Poslechne. Počítej. Raz. Dva. No vidíš, jak budu pěkně poslouchat. Dva. Raz. No dobře. Dva. Raz. Dva. Níž. Níž tedy na klině. Raz. Dva. Dobře. Raz. Dobře, vezmi si svoje jablko. Zdrhnu. Nedostaneš se ani k bráně. Víš, co se říká? Odvážnému štěstí přeje. Zkusím to. Aspoň jednou v životě to zkusím. S dítětem na krku? Jo. Horší osud než Eriku. A Hildu mě potkat nemůže. A snad budou vítězové... velkorysejší, než jsme my, i když ty si přeješ opak, Lízo. A když tu válku vyhrajeme, zřídíte tisíce takových sanatorií, to už pro svoje děti. Tak to raději, ať tu podělanou válku prohrajeme. Tak věř, Elzo. Držím ti palce. Žádná, Elzo. Mám svoje vlastní jméno. I kdybych si ho měla užít jenom nějakou tu minu. Tahle Elza se mi stejně odjakživa hnusila. Tak se měj, Inge. Jsem ten třeba objekt čertu. Co budeme dělat? Za hodinu zavoláme sestru. Já bych jí chtěla říct pár slov. Slyšíte tu hrůzu? Jsou i tady. U nás pokojí se všechny tři jsou jako králíci. Já se bojím. Zůstanu tady, nepotřebujete mě někdo. Já tě potřebuju. Bude na to fajn. Tak tohle. Tohle můžete vydržet jen vy dvě.
no! To v kartách všechno prohrál. Pošlej to! Slyšíš? Srdce bije to lande. To si neprohrál. No, bo? No, ale já ho prohrál. To tě, když má duši člověči. No, no, no. Sluha z něho bude. Sluha? Sloužit nám bude. Dívej, dívej, babo. Hej, sluha, to udělej. Dobrý! Hej, sluha, židli udělej! No, to je pořádný! Uče černuláty, ty máš ale nápady! Hej, sluha, mě sám udělej! No, no, vidíš? No, jo! Vidíš, ta Honza je náš! No, no, je! Láska je láska, láska. Když pověděj si zhora nás.
všechno se rýmá na rádi a jdu zase na kopci. Pak všichni to se propází a miluje se na kopci. Mori, musí ráda, že to takhle nevnete. Mori, tady se rozhodnou, to je to vedle. A diskotéky, pane, jo, jsou vyhlášené po kraji. To byste teda zjistili, co děti dneska dělají. Hoří, no, cigarety není žádná sláva. A tak přijde mi vyřešit koňavoučká tráva. Ty auto značky porovnají se. Nad ránem se přece domů, jen tak jít nechce. My to známe a tak stále přijíváme po kraji. Přijíváme a koukáme, co lidi všechno dělají. Zase je tu po zimě tu lidi šíří. Havlíček má štěstí, že je kamenej. Jinak by už nestál, smíchy věřvář a bejvej pase zlomenej. Končila další etapa činnosti divadelního souboru Vlastimil. Objevují se nové talenty. Marie Janíčková úspěšně tvoří autorská díla. Nový režijní talent Leoš Bezděk přivádí na svět prvou pohádku Princezna Žofinka a Drak Dynamit. Pohádka má za sebou 3 úspěšné reprízy. Co zbývá dodat? Popřát celému souboru hodně divadelních úspěchů, mnoho zapálených ochotníků a hlavně radost tvůrčí práce. A na úplný závěr zazní hymna, tentokrát souboru Vlastimil, jemuž byl videofilm autory věnován. Na